Ahoj lidi, vítám vás od dnešního videa. Dnes to bude push na max tier, na Greje. Takže zase další skill brawler, takže se máte na co těšit. Dávejte lajky, odběry a děkuji moc předem. Zatím čus. Dobrý, už jsme ve hře. Hrajeme tady s nějakým Dynamikem a Crowem. Doufám, že tohle bude win. Tady už jsme u týmu nějakýho. No pojď ke mně. A tady Mortis jde potom Dynovi našem. Frank s ním ještě. Let's go, máme tady Power Cubeku, tak já ji seberu rovnou, mám ji. A Dyna je celkem cooked, kámo. No Dyna je dobře uvařený, ale já ho zachráním. I am the hero, takzvaně. Aha. Teprve, že byl ten silnější, no tak tohle je ultra cooked. Já potřebuji jednu střelu a mám altinu. Což bych potřeboval, abych zdrhl tomuhle Coltovi šílenýmu. Bum. Tak to si nemyslíš vážně, ne? OK, ale aspoň můj tým žije, no Dyna teda asi ne. GG, první hra končí, já mám prohrou, ty vole, -9, no tak to je v prdeli. No, kurva, Dynamite nějaký debilní. Někdo nehraje, tak to je cooked. Ale jakože ultra cooked. Dobře. Dobrý, kámo, my máme 2 Crowy, no tak to jako úplně nechápu, proč ho nedali třeba místo té Piperky, kámo. Asi, kámo, fakt nevím. OK, tady dole je Kit. Aha, tak toho jsem si všiml až teď, no, cooked. Ty vole, proč jsou všude zasraný kitové do prdele? Ale fakt jako kundy všichni. No vole, -8, vážně já to, kámo, reálně před natáčením jsem ho pošlo z 30 na 46. Já slibuju, že tu hru rozmrdám. To prostě nedáváme, kámo. Prostě vůbec, to je úplně cooked. No dobrý, tak jestli tohle nedáme, tady to nevypadá úplně moc, jako že by byli najetý, tak tohle jestli nedáme, tak jsme vážně retardi. Dobrý, tady je to. OK, tady dole je Bull. A mě se to laglo, kámo, nevím, jestli jste to viděli, ale mega se to laglo třeba. Tady ten El Primo, kámo, se ani nehejbe, OK. Ta hra si řekla prostě, že jsem špatný. Aha, on zebil ten Crow, kámo, aha. Já si vyplejtvám altinu, ale aspoň o tý minus. OK, jsem jedinej živej, kámo. Normálně jsem šel do středu a tam byla mega nějaká ultra najetá. Tady jde po mě, kámo, 8-bit. Který má nevím kolik, ale určitě podle mě přes 2. OK. Jo, tam to je ta mega, kámo, úplně šílená. Pojď ke mně. Kam to jdem? Let's go. Máme jí a teď furt 3 týmy, takže někde ještě má teammate a tam musí zhebnout hlavně. Aha, myslím, že jsem jí právě teď našel teammatea. No a oni se tam vyfajtí podle mě. Proč jdeš k nám, ejbite? Proč bys to dělal? Kdo by to dělal? Ale proč? Jako my prohrajeme proti botům? Tam 5-1 staty. 5-1 staty. Kámo, GG, ty jsi retard, chlape. Fakt nevím, co zkouší. Fakt. Nevím, kámo, vybere mu třeba, ať si dá, kámo, Leona. Dobrý, vole. Kámo, tak tohle je celkem dost random push, jakože. Prohráváme proti botům, kámo.
Zatím jsme ztratili jenom asi 20 pohárků, jinak nic se nestalo. Možná to vypušu na 2 části, já už reálně točím 8 minut. Takže celkem cooked. Protože mám trénink dneska. Kámo, můžeme je zabít? Prosím. Zabij toho skvíka, prosím. No dobrý, konečně zahrál. Za Leona mu to trochu jde, kámo. Jaký Leon? To jsem to chtěl vymlít, kam? Já jsem úplně světej dneska asi. Fakt jako, dneska jsem měl blbej školní den, no. Ani jsem nedostal špatnou známku, ale bylo to strašný. Takže jsem úplně odřený jak guma, kámo. Vůbec se mi tohle video nechtělo pušovat, ale bez kontentu to prostě nejde, no. Jako tamhle ten čestek, který je dead. Let's go. A tohle, jestli prohrajem, tak fakt nějakým neštěstím, že to... Jo, dobrý, druhý místo, aspoň plus, ale my musíme být první, musíme prostě. OK, Shados. 9kový Otis, který to právě na mě využil. Kam jak to, že tady jeho ulti neubrala tolik, já myslel, že neubírá. Kamu, hej. Já řekl, že prohrám jedině, když se fakt něco Ale kámo, mi to... Jo, dobrý, tohle vypadá slibně. Nevím, proč jsem se portoval, ale stejně jsem ho ještě stihl zabít a tohle je win, kámo. OK, furt nejsme na té vítězné lajně. Musíme, kámo, ještě 3 pohárky. Dneska bych chtěl dát aspoň rank 50, protože jako Giray není úplně zrovna nejlehčí brawler na pushnutí. Takže tak. OK, my jsme v nový hře a tady vypadají mnohem líp ty soupeři, kámo. 2 Surgeové se mi zdá, kam Coltové a ten Spike by mohl hrát, děkuji moc. OK. Teď jsem zjistil, že jsme asi docela v prdeli, protože kámo, tady je Shellyna s Rickem a ještě teď nevím s kým. Mohl kámo Rico, Shelly a Surge, podle mě to byl. No jasný, kámo. Nejsilnější tým ze hry, podle mě. A my je dáváme. Jdeme. Jo, kámo, Surge. Surge dostal výklep. Klepec. Yes. Kaury cubky za Surge a mě se to laglo zase, GG. OK, tady je znovu ten Surge. A nový Rico, co teď sice zabil, ale kámo, nemyslím si, že je úplně nejhorší. A tady, tenhle, pojď ke mně, pojď. Aha, tak to nikdo neviděl, jo, jenom neberte to, neklikujte to vůbec jako moc. OK, kámo, oni jsou furt 4 týmy a my to úplně, náš tým už má třeba 6 kg, se mi zdá. No, aha, Dog. Dobrý, ten Dog byl úplně vymotlaný, ale kámo, Michael 13 je ten úplně nejvypatlanější nebude a já to stejně trefím úplně jinam a stejně ho to mysne, kámo. Kdo by to čekal? A ta Shelly musí jít, kámo, to už mě nebaví. Ne. Dead Miko, kámo, tohle jsem zahrál dobře. Rico taky. Jsem veprostřed. Já tady tu Shellynu zkusím přitáhnout, ale nepřitáhnu. Jo. Let's go. Jdu pro ty powery, abych byl silnější jak Surge. Dobrý, ona se neví, že to byl bot. Cooked. To je pro ně celkem, tenhle si dá neviditelnost. Tohle kámo, vinu jsme zase na té vítězné lajně. 907 pohárků a takhle to mělo jít i předtím. Ne, že prohrajem hru proti botům, kámo. Jedině, kdo tam nebyl bot, je nějaká mega blbá, kámo. Napište, co je podle vás do komentářů nejotravnější brawler, protože za mě je to právě buď Mega nebo Kitno Edgar, takový ty no skill sviňáci. A kámo, zajímá mě váš názor.
OK, máme tady 4 power cube, už hezky, jsme na středu. Doufám, že tam nepřijde kámo tým. Prostě to má 10. No aha, tak ale 7 jako taky jsem nemyslel úplně. Kámo ne, vůbec, zdrhej. No 9kovej, fakt že jo. Dino, prosím. Kukt. Jo, on nás zachránil teď. Tak teď jsme savely. Díky tomu Kolťasovi, že tam spanul ty svý boty, které se nechali hned oddělat. A oni zabili toho Dynamajka. Tam oni ho zabili. Bum, pojď ke mně. A zase zpátky. To hlavně na Greovi nejvíc baví. OK. 6 power cubek. Tady Dyna. O! Tak teď jsem se zachránil jen tak. Mortis nevím, co zkouší. Ale proč mě hantí ten Dyna, běž třeba do Kamo, nevyplatilo se ti to, co? To zjistil až teď, ty banány. Tak tohle musíme dát. Bum. Tak to je cooked a jo, kámo, let's go. První místo 918 párku, za chvíli, kurňa, za chvíli máme, kámo, 47. rank. Takže, kámo, jestli dám fakt ten max tier. Někdo mě za hodinu a půl začíná trénink, jo, takže GG. OK, kámo, máme tady zase 2 kity, samozřejmě, Megu a Edgara v jednom týmu, GG. Kit, Edgar, Meg v jednom týmu. To je můj sen, kámo. Předtím jsem vyjmenoval 3 nejotravnější brawleři, byly to tyhle 3. Tak teď kámo, dědeček Grey Sejma. Co? No a už jsou uprostřed, tak to je cooked. Mego, zhebni! Jo! Edgar je dead. Všichni se spikněte na ně. Mega není ve svém robotovi, takže nic moc nezmůže. Prosím, gadgeto. A ona už má. Tak prdu, kámo. Ne, tam je Dyna, nevím, co tam s nima dělá, ale hele. Ten skočí, ne, neskočí. On, kámo, to úplně vychytal. To je bomba. Ty vado, teď jsme málem pochcípali, no, oni 2 spíš. Ten kid s tím Dynamajkem, co jsou tady vpravo. Bum. Ne, nepřitáhl jsem ho. Prosím, kámo, já ho netrefím. No a teď ti úplně nepomůžu, sorry, Leona. Bum, ale s tím Dynou už jo. Let's go, 10 power cubek a maxima nejhorší 3. Let's go, moje střela ho stejně dohnala. Pojď ke mně, pojď dědovi Greovi. A já bych možná skočil na tu Mexku takhle, bych ji zdrbal. Takhle, proti tomu Bazovi, ten taky bude zdrbaný. A teď už je jenom Penny, OK. Nějaký Penny, správná volba. Let's go, kámo, první místo, takže 47. rank. 930 pohárků, to je velmi dobře. OK, jdeme do další hry, ale mimochodem jsem zapomněl říct, nejotravnější je ještě Piper, kámo. Nesnáším Piper. Hlavně na těchto otevřených mapách, tam si prostě jdete na Piper. Blbá Piper. Kam proč jdeš k nám, Emsko? Vypal. No dostaneš bídu od dědy Greje. Ale jo, na tebe jsem jako myslel taky. Prosím, odejdi. 7 cubek, tam se někdo obětoval na středu, kámo. OK, já to musím potahat teď. No. Ne, prosím, vypadni. Doktorek nějaký SpongeBob, vole. Kámo, pojď ke mně. Bum. Kámo, dobrý. Jo, tak to je nejlepší Edgar, kámo, na světě. Tak ty jsi nejvíc borec. Největší Sigma na světě, kámo.
PT Owner of the Sigma Boys song. Let's go. Pojď Crowe. Neboj se mě, neboj se mě. Neboj. Piper, budeš v nebi. Bum. A Edgar, kámo, ten se toho fakt nebojí, ten tam prostě nalítne. A já jsem retard. Dobrý, já ho zachráním naštěstí. Minimálně druhý místo. OK. Tamhle Spike, nevím, jestli ještě někdo žije z jeho týmu. Nežije, podle mě. Aha, on se podle mě zabil, ne? No, kámo, fakt, že jo. On tam spawnul Emsku, chudák Ems. 21 Powerů, Grey, 14 Edgar, let's go. Máme, kámo, 48. rank už. Vážně dobře jedeme teď. Konečně už jsme se na to chytli, na tu vítěznou lineu. Že OK. Už nás to načítá do další hry, kámo, máme tady Mortise, Mandy. No, kámo, tohle bude zajímavá hra celkem. Nemáme tady moc powerů, by zase mohli jít sebrat 7 tam. A myslím, že to právě jde udělat Eda. Aha, tak nejde, on jde radši zabíjet. Ne, prosím, no tak to jsme dead. Tak my jsme nejvíc dead lidi. My jsme nejvíc dead. My jsme mrtvý maso už. 2 cubky mám jenom já, kámo. Tam uprostřed je 6kový Mortis. Ještě s týmem. Který jsem radši ani neviděl. Dobrý. Tohle dead. Tahle. Ještě tam Maxka Colt. Pojď nám. Oh, ne, to musíme dát, kluci. Aha, druhá, ta je s tím Mortisem. Jsou ty, co mají těch 6 power cubek a tam se fajtí, kámo. Ti říkám. A kámo, jaký nemůžu sejmout, prostě blbá, kámo, melodii, co umí uhybat. Blbá, zhebneš. Dobře ti tak, kurva. Dobrý, kámo, Edgar. Tak Edgar je teď, kámo, let him cook. No aha, tak to úplně neuvařil. Dobrý, ale už se spawne náš tým. Kámo, co děláš, nějaký střílecí pin, Edgar? Jo, jinak, aby to bylo ještě těžší, tak půjdu s randomama, jo. Nějakých randoms. Prostě jsem si dal kolonku search. By to někoho to našlo, kámo. Tak teď jsem radši, že jsem šel do té zóny popravdě, než tam fightit. Kámo, jsou furt 3 týmy, já nechápu jak prostě. My potřebujeme si přitáhnout toho Mortise, se mi zdá. Koukneme se na něj zblízka a tohle, kámo, tohle je uvařený první místo, kámo. Let's go, 3 pohárky do ranku 49 na Greje. Ok, už nás to načítá do další hry. Kid Jesse. Asi jediný tým, kterého jsem si všiml. Ok, musíme, kámo, tady máme 4 cubky, pokud se nám vyvede sebrat tady ta, která se nevyvede, tam radši nejdu, kámo, nechci zhebnout hned na start. 3 cubky, no. Tohle ještě bude zajímavý a já mysnu gadgetu, takže jsme dead asi. Dobrý, ale já hitl Crowa. A teď jsem dead, teď jsem tak dead. Já jsem dead, kámo. Tohle nejde ani. To je jak jsme špatný, kámo, to prostě nejde, bro. Nevadám play again, protože nejsou tak špatný ty borci. 1 prohra nevadí, no. Hej, Leone, ty jsi auták, prosím, dej ready. No tak to je bomba, kámo. Plus ale 60 trofy. 43 500, let's go, baby. Tady vyzvednu 2000 coinů, GG, no, kámo, GG, no. Tak dej ready, prosím, GGčko. On musí končit.
Já si dám do friendu, protože je to Sigma. OK, kámo, on to leave, GG. Tady zkusím někoho najít. OK, kámo, máme tady Dinu a Maxku, WTF, tak Dino, hej, prosím. Hraj někoho trošku, jako ty jenom trošku přiměřenýho. Třeba Koltiče, prosím, hlavně nehraj Dinu. Blázen, kámo. Benny nějaký. Jo, to je tata. Maxka, kámo. Jo, dobře, on si fakt dal Colta. Aha, já neviděl, že ho má na Power 9, OK, no. Tak doufám, že tohle nebude až tak dlouhý push, jako minule jsme začínali na 48, dneska na 46. Takže celkem rozdíl, jako točím to celkem ne krátkou dobu, ale mimochodem dost kratší jak minule. Protože s Angelem, pokud jste neviděli push, to bylo nejvíc rage push, kámo, hard, prostě. Se koukněte, dejte tam určitě like, dejte odběr. Já zatím tady budu se snažit vyhrát tu hru. OK, kam tady jsou 2 Coltové pode mnou, no tak to jsme asi cooked. Zdrhej. Dobrý, jeden dostal, ale tady je 11kovej spike, no tak to vůbec, hoši. Tady je taky někdo. Kdo tady je? Halo, no tak to je fajn. OK, no ta Maxka je celkem šílená. Ona se hned rozeběhla na Kita. A že bych ho nabejtil? Let's go. Bait. Já tady to musím kampit aspoň do gadgety, protože jestli na mě skočí ten Edgar. OK, kámo. Teď jsem to zahrál jako bůh. Prosím. Ne, on se nikdo nestihl spawnout. Prosím, tak vy jste. No, on to lívl, kámo. Ne, prosím. Kam prosím, dej si tak někoho lehčího. Dej si kam Kita. Kitoše. Kita. On mě kikl. OK, hoši, nikoho mi to zatím nehledá. Už tady jsem třeba 5 minut a nikoho mi to ještě nenašlo, takže fakt nevím, co budu dělat. Jestli mám dát normálně matchmaking, takže já to asi zkusím. OK, kámo, hraju se Surgem a Edgarem a ty nevypadají moc dobře tyhle hráči. Kámo, že by? Kámo, let's go. Seber Edgar tu kubku. Dobře. Jdu sem to sebrat. Kámo, tohle nevypadá jako nejvíc najetý borci. 2 kubky uprostřed. Let's go. Teoreticky můžu udělat tohle, ty Jacky. Tohle v prkínku. No tak i 8čkový nubové nejsou špatný. Prosím, zabijte. Jo, kámo, jo. Kámo. Jo, tak ty je zabiješ, Surgi. Pojď je rozšlapat úplně. Ale úplně je došlapej. Kámo, let's go. Nehrajou nejhůř, takzvaně. Musíme, kámo, najít ten jeden tým, co se někde schovává, kempí, nevím. Jestli tam bude, kámo, nějaká. Jo, to je ten čák, já myslím, že tam bude Shelly, kámo. Boom. Ty jsi mrtvej, De Bruyne, kámo, můj nejoblíbenější fotbalový hráč. Sorry, ale nenechám tě žít. A ani tebe, De Bruyne. Let's go, win. OK, hoši, 3 pohárky mi chybí. 3 pohárky do 49. Dávám zase random matchmaking. Doufám, že mi to tam dá něco, kámo, trošku, aspoň dobrý. Jakože mohlo by mi to tam dát. OK, no tak s Dynamikem nechceš prostě hrát a tohle už nejsou špatný hráči. Proč mi to nedalo radši Piper než Dynamika prostě? Že Dyna na téhle mapě jako jde, jo, ale musíš s ním mít fakt obří skill, tady je ta Piperka.
OK, Fengage. Já si tě přitáhnu, chlapečku. A jsem dead asi, jsem dead. My jsme dead, kámo, všichni. Schovám za zeď. Dobrý, no, Dyna dead. Piper už jde po mém Leonovi. Střílí sem do prázdna, kámo. A já teď mám možná ten čas zdrhnout. Tohle možná bude jediná část, kdy můžu zdrhnout. Já musím zdrhnout, Dyna už je tady. Hlavně po nich nestřílej, blázne. Běžte doprava, ne doleva, ne doleva. Prosím. Stuň mě, všechny úplně zabije. Dyno. OK, kámo, Dyno. Kámo, čingové fakt. Já nevím, kde žijou reálně. Ještě po nich ne... Jo, kámo, tak teď je tady epic fight. Epic fight, epic fight. Epic fight. Druhý místo. Proměníme tohle druhý místo na první. Ano, proměníme, let's go. OK, mám 49, let's go, konečně. Ale nikdo nehraje moc. OK, dáme ready. OK, hoši, hrám proti True Gold, skinu Gold. Fakt jako, teď to nevypadá úplně dobře, hraju s Abitem a Mortisem. Teď tady spadla nějaká taška zrovna. Trollface, Většinou ty, co se jmenujou jako Brainrot, tak fakt dobrý nejsou. Prostě jako Sigma. Už jsem viděl asi 10 prostě borců, co se jmenovali Sigma, byly tragický. Já jsem max rank proti Sigmovi, týpek stál na spawnu. Týpka zabila 4krát zóna. On tam jenom stál. Ne, kámo, já jsem dement. Já nehytl toho kita, ale tohohle bych mohl hitnout, tohle dementa. Pojď! Jo, kam, ber to a zdrhám, teď zdrhám. Teď hlavně nesmím zhebnout. OK. Dobrý, pojď ke mně. Let's go, druhý místo. A tohle by možná mohl být rank, pade už. Pak max, kámo, pak max, pojďte. Musíme dát první místo. První musí být. Tady nikde nejsou, what the fuck. Aha, stejný skin Grey, no, tak pojď, chlapečku. Já se tě přitáhnu. Kam on zdrhl? Vážně dokázal zdrhnout. A náš tým je dead? Tak tohle dead. Tam je ten koutič. A já jako takhle můžu zkoušet je nějak odstřelit. Já úplně bych na to nevsázel, kámo. Pojď ke mně. No a já, kámo, jdu potom Greyovi, než tvé už. Kámo, prosím. První místo, let's go. Aha, 2 pohárky, no kouk. Ne, já jsem dement, blbeček jsem. Prosím. Ne, já dal play again s Mortisem hnusným. Ne, dobrý, s Abitem. Hrám se Squeakem, jakože radši bych dal s tou Piper, neříkám nic. Já to zkusím zakempit teď, fakt, já potřebuji ty 2 pohárky. Jako reálně mega moc. Tak tohle mega blbý, kámo, tady ze všech stran do nás jdou. Jsou 4 týmy, prosím, a 2 týmy jsou u nás toho. Tohle celkem cooked. Ano, je to cooked, jsme dead. Jsem dead a náš AB taky, takže prosím, Squeaku. Squeak je úplně dement, kámo. Borec je zakempený a vběhne na 2 týmy, vole. Na to nemám, kámo. Kámo, já nevím, co budu dělat. OK, hoši, už mě to fakt sere. OK, kámo, nevím, co dělat. Dám invite třeba tady borcům nějakým. Fakt nevím. Takže lidi, dopušoval jsem to na 996 trofy. Takže hoši, musíme to dát. Teď jsem jako celkem tryhardil. S randomama. Na tuhle hru jsme čekali. Tohle hra je ta vítězná. Tady, hej, jestli to nedám, tak jsem celkem v háji, no. Tak jsem koutka, možná mám procenta. GG prostě.
Kámo, ne, Edo, ty jsi dement. Edo, tě pomstit. Kámo, nesmím hrát fakt agresivně. Nekolte, běž do tamhle běž. Suka, on sem přilákal bazén, no tak to vůbec. Kam tak ty dostaneš vyškoleno. Let's go. A jdu se zakempit, kámo. Teď to prostě překempím celou hru, doufám. Reálně jdeme už do finiše, 30 minut zatím točím a to jsem hrál třeba hodinu. No to ne, zase 40 minut. No, nějak tak. Kámo, 3 týmy, OK. Musí se spawnout ten náš, prosím. Jak bude 2, tak začnu slavit. Prosím, ale. Oni jsou někde u sebe, ty týmy. By tam Edgar mohl jít zabít. Kámo, na tuhle hru jsme spolíhali, nesmíme, ne. Edgar je dead, kámo, nechoď ke mně, vůbec, víš, Tak jsme skončili, takže Edgar je na mě nalepenej, že je to můj štít, kámo. Dobrý, on tam spawnul. A ten by mohl platý Piper, dej ji. Goku, nějaký Goku, kámo. Do prdele, Goku. Jo, kámo, Edgare. Já ti jdu pomoct! Vám. 2 týmy. Je to tam! Jíka Max Steel na gré. Let's go, baby! Ještě by to mohla být výhra, co? Co říkáte? Co říkáte, diváci? Bum. Let's go, já to zahrál. První místo, kámo. Sigma Grey 4-0. A tady máme ten krásný moment. 1009 pohárků na Grey. Let's go. Další Max Tier do sbírky. Tady ho máme, nádhernýho dědu, kámo. Dědeček Grey, ty vole. Už mi srál celkem, ale dobrý. Takže moc rád jsem, že jste to dokoukali až sem. Děkuji vám. Vidíme se u dalších videí. Zatím čus.